Krásný dobrý den, dámy a pánové, my vás zdravíme u nového videa. U videa v Třeboni. Přesně tak a dneska, přátelé, jdeme pokořit rekord ve rychlostní jízdě na kole a to ne na tamtom kole, ale na tomto verglu. Přátelé, Willy Altic na scéně, my jsme přijeli do malebného kempu, kousek před Třeboní ještě při příjezdu z Prahy. Ten si ukážeme později. My teď nasedáme na kola. Rafika dáváme do káry. Zaparkovali jsme takticky pod stromama. Sluníčko je někde tam. Zapínáme klimatizaci. Všechno fičí, všechno hraje. A jedeme na kole. Dneska v plánu s Jíťou 40, s bráchou 100. Uvidíme. Dobře, tak s Jíťou 100, s bráchou 40. Jo. Tak jo, sedáme na kola. A co ještě? Do tohle kempu jsme přijeli v 10 večer a ubytování bylo perfektní. To musím říct, všechno profesionální, paní nám všechno vysvětlila, bylo to úplně super, všechno proběhlo. Volal jsem jí první, že přijedu v 8, nakonec jsem přijel v 10, nebo spíš 21:57, ona mi říkala, že přijedu do 10 a to jsem splnil. No, ale není čas ztrácet čas, my teď jedeme do Třeboně, protože tam bude můj brácha se Símou, tak musíme šlapat, protože není to úplně kousek, tak jedem. My se nacházíme na našem prvním 25. kilometru, tady máme Jíču, tady máme Símu. Tím, že jsme na 25. kilometru, tak nám ještě chybí 75 ke splnění dnešního cíle. Každopádně na tomhletom kole je to trošku horší. Jíťo, jak se ti šlape? Dobrý, jsou tady samý rovinky, Jo. takže si to splnilo očekávání. Simo, co ty? Já jsem si půjčila to nejlepší kolo na světě. No tak ty máš peníze. A dívejte, kdo tady dojel. Přátelé, na 4 kolech, tohle je můj brácha. Vlastní brácha Jakub. Kdybyste někdo nevěděl, dívejte, jak sype. To je jízda. Takže tak, no. Ne, já nemám brzdy, to nemám. Dobré, au. No, takže jedeme do Třeboně, za chviličku se přihlásíme a dáme si kapra a nějakou zmrzku. My jsme zastavili na náměstí v Třeboní. Ve vyhlášené restauraci? Ano, ještě jednou? Ve vyhlášené restauraci? Ano. Čekali jsme sice 3/4 hodiny na jídlo. Já jsem si dal teda místní klasiku třeboňské hranolky, ano. Holka s klukem měli polívku, takže jsme kvůli ním čekali. Já jsem si dal kapří hranolky s hranolkama. Kuba má sandáta. Esa grillovanou zeleninu. Jíďa kachní pašíku. Nevím, ale není to moc dobrý. A s tím má řízek. Jídlo cca 350 korun. Zhodnoťte sami, my se jdeme najíst a jdeme zpátky na kola. Bude to bolet. Jsem zklamaná, jako vždycky jsem si vybrala špatně. Je to tak, dítě si vždycky vybere špatně. Tak, dámy a pánové, my máme druhý den. A já bych vám chtěl říct, že jsem na tomhletom kole. Willy Altic. Je to něco jako, kdybyste si u BMW nechali udělat Alpinu, tak Willy Altic je světoznámý cyklista, který předělával kola vlastně na takové lepší kola. Takže proto mám tady tohleto kolo. Včera jsme najeli necelých 90 km, docela jsme si šlápli, bylo to docela masakr. A bolí nás prdel, bolí nás nohy, bolí nás ruce a dneska vyrážíme dál. Holky tady zůstávají, ty se podívají ještě po kempu. A já nasedám tentokrát na toto kolo od Jíti. Jíťu to včera přetransformovalo k paralympijskému cyklistovi. Paralympijský cyklisto, jak se cítíte po včerejší výzvě? Vyčerpaně. Vyčerpaně? Ano. Mám natažené podkolení jamky. Šlachy asi. Takže špatný, ale bylo to super. A já jsem přišel na to, proč se to stalo a může za to Síma, protože Síma měla vlastně půjčený kolo z půjčovny, že jo, úplně skvělý a Jíťa si to chtěla vyzkoušet, no jenomže já jsem viděl, že ona nedosáhne na ty šlapátka, protože to sedátko už nešlo dát níž, jo. A podle mě tím, jak ona potom, to bylo třeba na 40. kilometru a začala tu nohu jakoby propínat pořádně a propínala ji tak, až si natáhla nohy. Je to tak, ale na tom kole se jelo skvěle, takže v tu chvíli mi to vůbec nepřišlo. A já teda dneska jdu otestovat, jestli Jíťa simuluje, anebo to kolo je opravdu tak špatný. Já jsem ujel 90 km na tomhle a pozor, ale Jíťa dala 70 na tom, jo. Ona chcípla na 40. a dalších 30, když se najela, no. No, bolestí. Bylo to nebezpečný? Nebo ne?
dozvíme se v příštím videu. Každopádně, holky tady zůstávají, my s bráchou odjíždíme, tak se běžte podívat třeba na kemp. Podíváme se na kemp a vlastně poprvé budu balit tuhletu naší stavbu. My se hlásíme z naší výzvy. Tady je můj bratr. Já jsem jednal jako jednu tlačenku na půl. Čekal jsem třeba 1-2 kolečka. Jakoby za chvíličku dobrý. Jo. Já si dám teda taky brácha asi. Asi jo, hele. Tak jako si dáme, no. Bude to zajímavé. Glumanství. Dobrý oběd. A pak jedeme 35 na kole. A takhle, přátelé, to tady vypadá v kempu Měruše. Musím říct, že je to tady hezký, je tady i dostatek stínu. A především v tomto kempu je velmi příjemná paní majitelka, která na nás byla po celou dobu velmi milá, takže určitě tady můžeme doporučit. Tady v Třeboni těch kempů moc není, pokud víte o nějakém skvělém místě tady, nebo bez kempu, nebo štelplacu, tak nám to klidně napište dolů do komentáře. Pokud nás třeba sledujete a nemáte obytňák a hledáte kemp v Třeboni, tak jsou tady i takovýhle mini chatky. V zadní části je ještě tento prostor a myslím si tedy, že tady místa je opravdu dost. Nejsou tady takový ty klasický pitše, jak my máme rádi, ale místečko se tady určitě najdete. A kdybyste se sem chystali do kempu Měruše a nemáte sprchu v obytňáku tak jako my, tak sprchy jsou tady k dispozici a jsou k dispozici 24 hodin, což nebývá ve většině kempech, někdy je to v kempech třeba jenom do 10 nebo i do 8 a funguje to tady na žetonky. Tak to jen tak pro informaci, kdybyste se sem chystali a nevěděli, jak je to tady se sprchou. A tady se ještě v rychlosti podíváme, jak vypadají toalety, které byly naprosto v pořádku, čisté, ale záchod vám přímo ukazovat nebudu. Kluci jeli na kolech, dneska jeli myslím nějakých 30 kilometrů, jenom protože včera jsme dali opravdu spoustu kilometrů, takže dneska jeli jen tak zlehka a my za chvíli se s Símou pobalíme náš obytňák, takže se pojďte s námi na to podívat, protože vlastně to je poprvé, co to budu balit bez Patrika a pojedeme je vyzvednout potom na nějaké určité místo. Nadešel ten čas a jdeme balit. No, čím začít vůbec? Složíme stůl, dáme tam Ralfíkovi boudu, otočíme sedačky, musíme dát ještě do auta kolo cyklistický, potom sundat slonítko z předního okna, sjet z nájezdu, zavřít okýnko nesmíme zapomenout a vypojit elektřinu. Teď nás čeká to kolo dostat na tu postel. Přátelé, tohle neuvidíte, protože to bude velký proces. A je to tam. Zvládli jsme to úplně na pohodu, žádný problém. Složím náš kýbl, otočíme ty sedačky. To bude taky trochu zajímavý, protože tam je ruční brzda, kterou budu asi muset dát dolů, tím pádem to auto sjede z těch nájezdů a možná se rozjede tam do Símyního auta. Sakra. Tak. Hotovo. Dobrý, jedna je hotová. A máme to zbaleno, všechno se nám povedlo. Teď jenom sjet z nájezdu, schovat nájezdy a zmizet pryč. Zaplacenou už máme, ale cenu si řekneme až s Patrikem, protože si ji nepamatuju. My jsme v Třeboni, jsme skoro v cílové destinaci. A je šílený, kolik tady je těch cyklistů. Tady by se bylo hřibový. Hej, ty vole, tady by hřib byl hodně spokojený. Jako mě fascinuje, kolik tady je těch cyklistů. Hej. To je jako přepal. Je to nelegální, jako v některých městech, podle mě. No, takže... No, třeba z toho žije, no. To je ono, ale je to přepal, je jich tady fakt strašně moc. Jdeme na oplatku nebo zmrzlinu, něco si dáme. Musím říct, že teda dneska v Třeboni jsou tady nějaké tyhle ty trhy. A to tady včera jako vůbec nebylo a vypadá to docela hezky. Jako, to je fajné. Tady jsme mohli zajít s holkama. To teda jako no. Se vrátíme ty kola jako. No, my máme psáno. Ale jo, je to pěkné, jako. Uvidíme, něco si když tak dáme a fičíme dál. No, takže tím, že tady je takovýhle přepal lidí a čurosky stojí 180. Kámo, to nestojí ani v mexický, kámo, v 5hvězdičkový restauraci, jako by v Praze, jo? Nestojí 180. Takže na to serem a jedeme dál. Nebudeme tady podporovat místní trhy, které nejsou místní. Jedeme do Rýtí odsud. Jedeme našlapat ještě. Každopádně v nohách máme aktuálně 43 km. 43 a nikdo nám volá. Jinak teda, jak bych zhodnotil tento víkendový cyklovýlet, naprostá paráda. Jako tady kolem té Třeboně, vyloženě v té Třeboně, je jako přemrdáno turistů, jako na těch kolech, to jako jo.
ale jako musím říct, když jedete prostě fakt někam dál a najíždíte nějaké porce kilometrů, tak už tam toho cyklistu není a je to jako velká paráda, jo. Tohle, tady v té Třeboní oni podle mě jezdí dokola, prostě to je jako hruza, jo. Ale jinak jako naprostá paráda. Já mám v nohách 130, brácha taky, takže to hodnotíme jako pozitivní. SL 500! Něco pro fanoušky Dux Garage. Tak to má být. No a jedeme. A děláme si celou dobu srandu z mikrovlnek, který fréři, že najeli kilo ty vole na elektrokole. A to mi přijde jako totální trapárna. Pokud jim není 60 plus, tak je to totální hovno. My jedeme do půjčovny, kde si brácha půjčil kolo, my máme vlastní. A aspoň se ho zeptáme potom, kolik stojí takové půjčení kola na 2 dny. Tady na Třeboní, dá se říct v hlavní sezóně. A jsme v cíli. Tady má Kuba půjčené kolo. Jak vidíte, už tady máme dámy. Dobrý den, dámy. Tady máme Lafika. On má žízeň, vypadá ten pes. Kam jdeš, prosím tě, jestli jdeš půjčit kolo? Brácha, prosím tě, řekni nám, kolik tady v této půjčovně stojí půjčení kola na 2 dny. My jsme si brali jakoby ty lepší. Protože oni jsou jakoby mají standardní kolo a pak nějakou lepší řadu. Jasně. Já jsem chtěl jakoby co nejlepší kolo, protože jsem jakoby Bohatý. zabudu, chápeš? Mhm. Ale vyšlo 400 na den, no. To je dobrý. 400 na den, my jsme platili vlastně 2, takže 800, takže 1600 za 2 dny. Mhm. A dostaneš zámek. Zámek, kolo a jezdíš. A jeď prostě. A skurvila se ti vidlice, ale po cestě. Skurvila, no. A ona se jenom vyfoukla, podle mě se mi tam jako trošku blbě jednou povedl. Ale divně je, že pak jsem jel dalších 20 km, bylo to v pohodě. A nějak jak jsme byli v té Třeboni, tak jsem se rozjel. Jo? Prostě, nevím, ušla na místě jako, nevím, co se stalo. Každopádně, kdybyste neměli svoje kolo, dá se tady půjčit za 400 na den. Ideální stav. A nebo si kupte svoje, zastavujeme na benzínce, jdeme si dát něco dobrýho na pití. A jsme na cestě domů, protože v nohách máme miliony kilometrů na kole a už jsme unavení, takže jedeme domů. Každopádně, přátelé, kemp nás stál 1300 korun včetně sprchy, stálo by to 1200, ale 100 jsem dával za žetony do sprchy, aby jsme si mohli osprchovat. Nakonec jsme použili jenom 2, takže se to dalo. Cože? Já jsem myslela, že ty žetony jsou zadarmo. Ne. Ještě jsem tam o nich mluvila. A pak jsem šla ty zbývající 2 vrátit paní a ona mi žádný peníze nevrátila. Kecaš? Ne, Ne. ne. Tak. Já myslela, že to bylo jako zadarmo, jako v rámci jako kempu, ale že prostě to tam musíš hodit, aby to fungovalo. To z nás paní ještě podělala. No tak to ne. Takže 1300 korun, no a jinak kemp jako za mě docela dobrý. Jako já jsem byl spokojený, paní byla příjemná, super, že jsme mohli přijet jakoby později. Paní tam očividně bydlí, takže nebyl problém s tím, aby nás do kempu vpustila ještě v 10 večer. A hlavně jsme tam dneska byli až do 2 do odpoledne. Takže jakoby nebyl žádný check-out, že bychom to museli do 10 dopoledne opustit. Přesně, jako možná by tam byl, ale paní říká, že jsme neplatili ani za psa, jelikož jsme vypadali slušně. Co je na tom pravdy, to nevíme. Každopádně nám nevrátila žetony za sprchu. A dejte nám vědět do komentáře, kde jste byli o prodlouženém víkendu vy. My jsme se spavnuli doma, na našem domovském místě, ale nebojte, ještě nekončíme, my jsme se teď vybalili, jdeme si užít sobotu a následně zítra vás vezmeme na koňský závody. Jak se to jmenuje, Jíťo? Dostihy. Dostihy. Vezmeme vás na dostihy. A příští video bude o těch věcech z TEMu. Jo, tak to se těším, to bude zajímavý. Ale jsem velice na to zvědavá, protože já jsem objednala docela dost věcí a přišel mi asi takovejhle balíček, jo. Takže já nevím, jak to tam zase oni všechno dali. To tam zase bude takhle smrsknutý všechno. Tak uvidíme. Já už jsem něco viděl v tom tvém autě a jako v tom balíčku je ten záchod. No, už teď vám můžu prozradit, protože pokud nás sledujete na Instagramu, tak víte, že já jsem objednala i takovej ten přenosný záchod skládací. Mám v plánu ještě potom na někdy další video udělat to, že objednáme ještě z Alzy takovej záchod taky přenosný skládací, ale normálně splachovací s nějakou nádobou. A potom bychom si mohli udělat porovnání tady těch 2 vlastně záchodů. Já už myslel, že Jíťa řekne, že v příštím videu si ukážeme návod, jak používat tento záchod. Že nám ukáže názornou ukázku. Tak jo, my to tady teď ukončíme a vidíme se zítra ráno. Dámy a pánové, my se nacházíme ve Velké Chuchli. Na kde? Jíťo. Na velké jarní ceně. Dobře. Jsme na to zvědaví.
čekají nás sázky, dostihy a sázky takzvaně. Vstup sem stál 250 korun a ještě jsme platili 100 za parkování, takže kdybyste se sem někdy chystali, tak jinak víte, že samozřejmě parkování taky platíte. Takže jsme v tom vlastně 2x250 plus kilo, to znamená 600, takže to musíme vytáhnout zpátky. Takže jdeme sázet a doufáme, že něco vyhrajeme. Někdo mi říkal nějakou taktiku, myslím, že Kuba nebo kdo, vždycky sázet do 3. místa. Že ten kůň dojede do 3. místa, tak uvidíme, jestli tato taktika vyjde. Mám tady svůj první tiket, slovenská strela, takže slovenský fanoušky, jestli tady máme, tak doufám, že mě podpoříte. Dal jsem, že bude od 1. až 5. místa a mám kurz 3,25, takže reálně můžu vyhrát 162 korun. Dítě má taky svůj tiket, kurz 10, že bude první. Ty kokos. Dítě může vyhrát 3 kila. Kokos! Přátelé, no mají husí kužek, debilej. Fakt. Kurňa, já dal 1 až 5 slovenská střela a dal 6, takže a byl jsem blízko. Jdeme znova. Tak a máme tady poslední dosti. Máme vsazeno. Dítě má nějakýho outsidera. Tam 4, to je dítě kůň. Můj je 5, to je ten fialovej tam. A brácha má na 2, která se totálně zatím nechce postavit ani na start. Ale hlavně tohle je dlouhá trať. 2220 metrů, podle mě. Startuju tady u nás. Když se podíváme na vyloženě start jako start. A jdeme na to! Kluci jsou na trati! 5 jede, Elio! Ale pozor! To je vytrvalost! To je vytrvalost! Přátelé, to je šílená. Jestli jste někdy nebyli na dostizích, tak běžte, protože je to top. Šílenost. Koníčci, už nám odjíždí traktor a koníčci jsou aktuálně na druhé straně. Ještě mají minimálně kilometr před sebou. Nejdelší dosti, které tady dneska máme. Přátelé, a koně nám najíždí na cílovou rovinku. Jsou tam vzadu, vy je nevidíte, ale jsou tam. Teď sledujte, jak budou lidi fandit. Dva jedem! Kousíček. Přátelé, je to velká zábava. Jak říkám, jestli jste nebyli na dostizích, doražte někdy, je to velká paráda a my to tady ukončíme. Děkujeme za sledování a budeme rádi za odběr a vidíme se příště. Vidíme se příští víkend, zatím čau čau.